Žloutkovický pejsek už asi ví, kdo by mohl mít jeho ztracenou kostičku. Žirafa modelka ho poslala za Krtkem. Haló? Haló? Krtku? Jsi doma? Krtku, otevři! Bříško mi už z hladu štěká. Pro mě to ruší. Zrovna makám na velkým tunelu tady. Nazdar, Krtku, tak to jsem já. To koukáš, co? Dostala jsem na tebe totiž tip od žirafy, víš? Tip? Abych já tobě jeden zatnul ti pec, ty type. Ne, já hledám svoji kostičku, nedělej, že nevíš. Někdo mi ji totiž, Krtku, ukradl z parku. Nevíš náhodou, kdo, Krtku, nevíš? Nevíš? Možná bych věděl. A co za to? Cože? Ty Krtku, moc si na mě nevyhrabuj. U všech tunelů tady. Hele, tak kost mám ve skladu jenom jednu. Je to ona? No to bych řekl, Krtku. Já se samou radostí kousnu do času. Spadla mi na kebulu, když jsem hrabal tunel pod parkem. Tak to se nediv, když furt něco tuneluješ, ty Krtku jeden. Tak, a teď si tu kostičku sežeru.